Co mě překvapuje je, že moje Fantasy League sice nebrečí tak moc jak tvoje, ale ještě nedala žádný gank. Marko nemá flash. Tady je Oli na Marza, který nemá okay, flash, ale hodil ho porvěš. Navíc přichází štíty, přichází healy z Trudena, to možná nemá damage. Marzo nakonec spadne, Spooky je naživu a teleport byl zrušený. Vypadá to, že Mark to ještě zkouší, ale nepolíral se to bylo zvláštní. Méněčka a... Frost by mohl být problém, jako nemá flash, zkusí možná vyučit Dženika, aby se stál do bezpečí, ale ani to nestihne. Frost umírá, moje Fantasy League brečí. Entropik připraveni bojovat, Robocop navíc má teleport, nepreferí snare a Spooky pokračuje dál. Ale je flash in společně s Dženikem, hledají ten teamfight, padá jeden smite, Herald nakonec spadne na Encore, DNA, ale nejspíš jenom seberou ten jeden kill a budou spokojeni, nebo? Budou bojovat dál, Frost stále žije, Mark to ještě stále fightí, má Dženik! Dženik! Ten engage. Dan se zatím sbírá kill na Spookym, tady je Robocop, Mark to ještě bude rád dál, nabíjáme nemu, tady je slow. Že je zrovna Entropik, prodávali takhle fighty 5v5, to bych nečekal. Mark ještě sebere kill, Triumph pomále mu drží ho naživu. Danza forsuje další flash z Mario. A nenaportil do toho fightu, protože to vypadá, že Robocop se půjde skovat někam do jungle, nakonec budou možná portivovat, tady je all-in, Strode na polovině životu a má docela dobrý zbraně, přichází Encore, flash, Derek nemá moc životu, Sena s Marzem to zvládnou, Mane bere jeden kill, ve fightu je Xante, Mark už má ale vytažený all-out, zatímco Frost přemýšlí, že by to ještě otočil, nakonec skáčou pryč, Mark bude obětován, další crowd control, Spooky má stále flash, tady je Mane, ten přichází Emperor's Divide, Sena musí dělat, co může, aby aspoň někdo tam dával damage. A to když si tak trochu vynutili ten engage od DNA, ale byli to něco zahrali lépe ten fight, Strode dokázali udržet. Nakonec naživu. Když něco málo do farmí, tak jeho botlane může být mrtvá. Blackstone nemá ultimátku, nemá summonery. Spooky si odnáší first blood, skvělej gang, skvělej dive. Only sice zvládne přežít, ale Mane je poblíž, je tam Rocket. Edwick našel nějaký dobrý CC roll třeba na Spooky, jo. Nebo na Maneho. Zase Cyclonem, ale bylo to hrozně daleko, tohle podle mě bude jenom Spooky o flash. Možná ani to ne. Baka na tu bombičku. Entropik to otočí s teleportem. Tohle je teleport od Roba, Mane skáče dopředu, kořeny, nakonec Joku nechytí, ale Robo, ten si pro svůj kill určitě dojde. Blackman musí použít svůj Featherstorm, jakmile se připojí Mane, tak ty problémy jsou ještě větší. Root je nakonec použit Blackman, tady padne a Strode si odnese svůj první kill. Entropik pušují dál 6 Void Grabs. Aglor momentálně už hrát videohru. Strode šel příliš hluboko a Strode ještě žije. Tady přichází Herald a poslední tier 2. Instantně padá Spooky hodně hluboko, Strode ale má prostor na to dávat poškození. Joka hned exploduje, Herald tam je, toho musí Glor ještě zkusit bránit. Edbik dostává noka pod Roba, jde do fleše Edbik, 36 životy. Taková chybka tě nějakou se zamrzí, Strode. To je výjazd Denikem na midu, chytají Blackstone a Strode jenom si takhle párkrát poskáče, flashne ty pírka, veliká paráda a jeden kill, nejspíš je druhý, Jopka to nemá jakou hrát. Vrátí se na midline, nejprve zase asi vytlačí Glor, a nebo půjdou fightit. Chytí Blackstone, jednoduchý free kill. Bacha na tu hostel, takeover, to je rovnou na 4 hráče, Jopka musí utíkat pryč. Báze týmu Glor. Spooky dostal docela nepříjemný poke, Envikery na tom není tak zlé, Envik tady poazuje dva hráče, Strode se zatím úplně nebaví. A nebaví se celý teamfight, Strode nakonec dostává. Bailout je zpátky na mapě. Entropik budou muset přerotovat do midu. Strode tady umírá po třetí v zápase Spooky. Čekají tí dozadu. Entropik tohle jeden support se musí stáhnout. Dostal takeover, ale nakonec stojí. Tohle je třetí náč. Pane Kusová vej stojí. Joka to zkouší. Envikery poazuje dva hráče. Strode je v problémech. Bailoutem se z tohohle nedostane. To je přesně ono. To je to, co Glory potřebovali, ale Denik s výbornou hostile takeover maže Team Glor. Spooky si odnese double kill a teď už máme jasno. Jeden z marksmenů týmu Entropik je totiž pořád naživo a i když ho Edbik pohodí do zdi s Envy mu smrtí, tak bacha na to Entropik. Robo úplně pro ten finish jít nemůžou. Envy, který to zkouší, bacha na to poškození z druhé strany Envy. To tady tankuje ty vlny, Edbik, jsou obrovský Edbik. Chce utíct pryč, ale Spooky si veme ace a Entropik v 31. minutě poráží Glor. No dobře, hra, která se nám nakonec protáhla lehce přes tu 30. minutu, to, co se dělo na...